Malujeme všichni v rodině, v každé denní noční hodině. Vypadáme jako střelení, není na to lék, tatínek nám řek. Chceš-li dobrý být, tak nemůžeš mít ani jeden den bez kreslení. Říkám vám to každý den, krajina je báseň, namalovat verše v ní vyžaduje kázeň. Portrét to je meta všech, figura vkus žádá, to jsou malby pilíře, mistr kdo je zvládá. Obraz musí příběh mít, nejlépe i s vtipem, nebo jezdce na koni střeleného šípem. Nad vašimi obrazy vždycky šťastně jásám, ovšem děvče nahané, to je čirá krása. Jo, to se vám chlubí, co kdo maluje, v čem je kdo dobrý. Ale že já jsem musela nechat malování proto, abych se mohla starat tady o Josefa, to nikdo neocení a přitom jsem byla dobrá. Fakt! Malujeme všichni v rodině, v každé denní noční hodině. Vypadáme jako střelení, není na to lék, tatínek nám řek. Chceš-li dobrý být, tak nemůžeš mít ani jeden den bez kreslení.